Plzeň zvítězila před televizními kamerami pohodlně 7-1 nad Zlínem. Davide, jaké to bylo utkání? Tak my jsme do něj vstoupili výborně a dali jsme gól prakticky z každé šance, co jsme měli, takže jsme vedli po první třetině 4-0 a takovýhle zápas je jednou za sezónu, že tam prostě padne všechno a my jsme moc rádi, že to je zrovna v takovémhle důležitém zápase. Zmiňoval jsi 4-0 po první třetině, ten čtvrtý gól byl z tvého repertoáru, jak padl? Já jsem dostal nahrávku do středního pásma a vyjel jsem mezi tři hráče, zkusil jsem vystřelit přes hráče a golman to asi neviděl, nebo to spíš podcenil a propadlo to tam, zaplať pámu. Začnu od další otázku stejně, 4-0 po první třetině, nebylo těžké udržet koncentraci do dalšího průběhu utkání? Tak je to takový zrádný vždycky, ale my jsme dali hned na začátku druhé třetiny na 5-0 a tím myslím, že jsme se úplně uklidnili a pak se zápas už jenom dohrával. Asi se shodneme, že zápas zase rozhodly přesilovky, Zlín ty svoje dvě v úvodu utkání nevyužil, kdežto Plzeň ano. V čem se ty plzeňské tak zlepšily, že najednou jsme v nich produktivní? Tak nevím, čím to je, jestli už to hrajeme nějakou dobu pohromadě, tak jsme si začali, tak se tak o sobě víme a musím říct, že dneska jsme sehráli výborně a asi to rozhodlo zápas. Tohleto utkání bylo hodně důležitý, fakt jenom podtrhuje, že si ho vybrala Česká televize do svého vysílání. Hrálo se o 10, hrálo se o těch pověstných 6 bodů, ale 7-1 vypadá strašně snadně. Bylo to snadné? Tak snadný to určitě nebylo, jak říkám, my jsme prostě dali ze všeho góla a když vedete po 25 minutách 6-0 nebo kolik to bylo, tak už se pak hraje klidně, to prostě občas to tam takhle napadá. Ale my musíme pořád pracovat, protože teď nás čeká stejný zápas v Olomouci.